Co všechno v dnešním díle uvidíte? Počkej, jak já to skopnu? Máš ještě to dřevo? Čkej. Co myslíš? Aha. To je bylo špatně, já vím, jak to ještě bylo lepší, počkej. Tak. Je to takový nápad. Ukaž. Tak čau, tady Darek je Michal a Lenny. Nazdarek, zdarek. A vítáme vás u druhého dílu naší série. Je to tady ten náš klasický survival, kde jsme tady u této epické hory. A co v dnešním díle budeme dělat, tak to nám tady řekne Lenny. No tak, postavíme si taky provizorní domeček. Tam místo toho pahorku. Jo, tady toho malého a... mám... já už mám takový nápad, jak by to mohlo vypadat, že bychom do toho mohli zakomponovat celkem dost surový dřevo. Co myslíš? Jo, surové dřevo, jo. Tak to klasický. Klasický, tak dobré, já jdu natížit. Tak počkej, já myslím, že něco máme. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme úterý, 5. července, 4:15 odpoledne, tak stopky běží a... tak nemáme. Nemáme? My jsme to všechno opracovali, ano. Počkej, jak já jdu s tebou těžit. A to je rychlejc. Zatím zabral ještě ten slep, co jsi tam dal. Co budeš tak dát? Tam je láva. Vidím. A hnedka mi doteče voda. Takový zajímavý protiklad. A tady také jezírko. Pěkný, pěkný. Možná propojím tady s tím. Tak. Podělal se. Počkej, veškrát, co tady ten velký? No. Tak to hodně štěstí. Teď je pravda, že je z něj dost dřeva, ale... kácet to, to je vždycky peklo. Pomůžu s tímhletím. Tak. Jinak asi platí to, co jsme říkali minule, ne? Že ty saplinky budeme sázet a teď to nevykácíme všechno. Jo. Já jsem třeba z těch saplinků budeme mít víc, tak by třeba i ten les rozšířil trošku k nám, ať nemusíme běhat takovou dálku. Co myslíš? Jo, můžem. Tak jo. Já už mám 47 toho dřeva. Ty velký, co mi káce nechtějí, takže ty zatím nechám. Když tady jsou samý velký, takže... a tady ty pár na kopec, jak tenhle vlastně celkově vypadá. Skáčím tenhle ten strom a hnedka vylezu nahoru. Ne, hodnu. Tak neskočím, takže si pomůžu, tak. To... co je zvláštní, jak se ty stromy generují, že jsou třeba napůl v tom kopci a to... to je docela zvláštní. No, tady jsou pěkný planiny. A to není Fall of Forest. To mám těch kytek trošku víc. Já chci nahoru na koruny. Jak? Jak to se dneska dělá takhle, jsou ty prázdniny. Já jsem hrál Fifu. Jo? Si musím sehnat Avermedy.
na natáčení z PSK. To je docela dobře sehnatelný. Tam jenom vidím, jak tam z toho stromu mizí ty listy. Jak tam kopeš. Tak to se přidá. Ty, jak ten lese celkem koukáme, ok, tady ten, který jsme. Třeba na nějaký strom, víš jak. Co bude? To je celkový dvě pěkný jezírka hnedka vedle. No, pěkně to tady vypadá. Máme pěkný svět. Nemůžu si stěžovat. Ta jeskyně, co tam máme hnedka u té základny. Pěkný, fakt moc pěkný. A ty minihry, jak jsi mluvil, tak už máš představu, na jaký server bychom o tom mohli zajít? Na Hypixel. OK. IPčko to mám, takže v pohodě. Na Supplink. Ten rovnou zasadíme. Tady jsou též Supplinky. Co? Já tady souště. Chci jim pomoct? Že co? Ty jsi měl lůžky? Jo, já jsem si udělal. Teoreticky to jistí potom třeba taky něco můžeme využít. Co ještě teďka přesně nevím na co, ale na něco se určitě jaký by se dalo využít jako designový prvek. Tak mám co sbírat? To listí, jestli pozbíráš. Já se sbírám. Tak. Tu jo, přes 300 taky. Počkej, tady ještě. Tak mám 300 taky a 12 toho listí. Tady ještě něco, no. A já mám 300 taky a 17. No, skoro 4. Počkej, tady mám ještě 400 plinky, které tady rovnou zasadím. Tak. Akorát je problém s tou trávou, že ty zaplinky nevyrostou, že kolem tráva. Kolik máš z dřeva? Tak a 21 surovýho. Aha, to bude stačit pro zatím. Pro zatím, jo? Jo. No, dáme ještě jeden zapek, tak počkej. Zůstali na dva dokonce, no. Tři. No, šest, sakra. Jich je trošku víc těch zapeků ještě. Tak já to tady rychlosti dosázím, jestli chceš, tak můžeš jít zatím napřed. Aha, tak tu je ještě jeden vchod do té trhliny. Jo? Jo. Já vylezu... Nějak z povrchu nebo? Z povrchu. Z povrchu? Tak to je pěkný. A vylezeš v půlce trhliny. A je tam nějaký dobrý stas nebo tam je docela nebezpečný? Já jsem se nedíval, já jsem se jenom podíval, kaj to vede. A dole... Počkej. A je to hned vedle baráčku, prakticky. Jo, tam myslíš, už tě vidím. Tady běžím. Kaž? No, když tak to říkaj, jak já tam už tak můžu osvítit. Kaž, tak. A... Ať... Tudy? OK, tady je uhlí. A i železo. Aha, vytěžíme. Máš? Aha. A víš jak, jak bychom to, jako to tu dělali třeba patra v tady té rovině, jo? Jasně. Že patře. Tak? Tak třeba tady bychom někde do zdi zabudovali schody do druhého, do dalšího a tak. A nebo nemusíme zabudovat do zdi, tady naproti je jeskyně, tak můžeme využít tu. A nemusíme zbytečně kopat. Jo. Tam je potom ten vstup, kde jsme se bavili včera. Pokud se nepletu, jo, to je ono, to je ta voda. Tak jo, tak tady to asi vytěžíme a... A půjdeme nahoru stavět. Tady mě za chvilku odejde krumpář, už ho mám červený. Jo, a tady ten díl točíme druhý den po tom, co jsme točili první. V podstatě i skoro ve stejný čas, taky včera jsme začínali někde kolem ty 16:00. A zase jsme začali, když se stmívalo. A jo, asi.
Tak já jdu nahoru už, tady, čekaj, tady ještě na druhou stranu to je, tak já to do rychlosti prosvítit. Železo tady je. Čau. Tady je výlez ven, tak já jdu ještě pro to železo. Mám další 12 železa do sbírky. Ja, tak ty už kopeš. Tak nejspíme se, když se to smívá. Počkej, musím vlastně nahoru. Počkej, nejdu spát. A už. Z nás byla ta nějaká rychlovka, ale to je jedno. Tak počkej, takže tady je 19 železa, tady je 15. No, já bych to mohl dát do PC tež. Tady je zlato. A tady je další železo, takže uní prase. Tyjo, máme skoro 300 taky železa, bez jednoho. A to se doplní, takže tak. A za to dám k tomu železu. Tam seš. Já ti budu pomoct kopat, ať už se rozbiju tu kamennou lopatu. Když tak budu kopat z vrchu. Chtěla by to najít diamanty. Nejdřív by to chtělo branch mine teda. Můžou být diamanty, nebo nějakou jeskyni, která je hluboko, by to chtěl. Však se podíváme do té jeskyně, co jsi minule. Jak Jo. tam redstone a tak. Jasně. Jsem ještě muset, musím moc nepamatuju zase cestu, když jsem tam šel. Já vím. Jo? Tak jo. Vím, že to je někde v té trhyně, ale kde přesně, jaká odbočka, to pak nevím. Vím, že tam bylo docela velký v té trhyně, to vím, že tam bylo dost jeskyní. Tak já to třeba v příštím díle můžem. Co ty na to? Jo, můžem. Kamenná lopata bude za chvilku pryč. Aspoň bude hodně hlíny na zadělávání. Jak já nevím, do jaký roviny by to, do jaký výšky tak zhruba budeš chtít Tady zahrabat. do tady té, na Tak. které stojím. Jo, že to ještě celkem dost. OK. A, lopata praska. Takže já už si jdu udělat železnou. Uděláš mi tež? Jasně. A i krumpač, jestli tě můžu poprosit. OK, asi tak taky rovnou jdi dělám. No tady dokonce jedna železná lopata je, v truhle také ji vezmu. Tak, a budu potřeba teda na dva krumpáče, takže to je 6. A na vlastně na jednu lopatu, takže 7 železa budu potřebovat. A tyčky si udělám. Tak. Takže nejprve udělám ty dva krumpáče. No, a už jsem bez. Počkej, jak já ti hnedka přinesu, tak, takže tak. Ještě lopatku. Tak už to nesu, už to nesu. Jsi, tamhle. Tak pojď. Takže tady je lopatka, tady je krumpáč. No jo, s ním to je něco jiného kopat. Železná lopata se hnedka pozná. Kvalita. Kdyby ještě byla diamantová, uenchantovaná? Taky bych se nezlobil. No,
A tak už máš jako nějakou představu, jak bude vypadat ten barak? Něco v hlavě mám, uvidíme, jestli to se ještě zrealizuje. Třeba tě napadne něco do toho, co můžeme přidat, a nakonec to může vypadat úplně jinak. Než si představuju. A udělal bych možná to, že bych ten kámen vyměnil za hlínu, co ty na to, ať to když tak zaroste. Jo, jo. Nebo aspoň tam venku, vevnitř bych jsem udělal třeba dřevěnou podlahu, co ty na to. Nebo podlahu, co uděláme podlahu v baráčku, když tak. A to bych využil. Co? Tu jeskyňu. K něčemu. Třeba sklep, počkej, třeba tam může být sklep a vchod do té trhny, přece jenom to tam vede. A nemusíme nic kopat. A může tady být další vchod, kromě... Kde byla ta kulata, kde je ta kulata? Ta je tady. To můžeme zadělat. Když tak. Teď jsme vlastně říkali, že bude tady zírko. Že bude to podvodní. Jo, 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 jo. Takže to bych nechal ještě. No a tu bude takový náš za prostě za základní baraček a když potom se přesuneme do té hory. Mhm. Ano, se potom bude někde hrát. Tam no, na tom vrcholu. A já nad těma mrakama. Ne, já bych ho nedělal úplně nahoře. Já bych to přímo do té trhly, přímo. Do toho zakomponoval. Aha, jasně, chápu. A třeba na té pravé hoře, no. Tak tam třeba by byla věž, jo? Bychom jasně. Nějak, no a to samé na levé straně. Jak je to takový špičatý, u té vody. No, a mezi těma věžma bychom mohli udělat nějaký přechod. Mhm, tak to můžeme potom využít tamhle to hliněný, co už tam je, jenom to předělat třeba, nevím, třeba šutry. Však jo. Tak já ještě zarovnám tady to, ať to vypadá trošku přírodně. Nebo ne přírodně, ono to aspoň trošku vypadá tady takový vysoký. Tak. Nebo tak? Nebo to chceš ještě skopat? To už skopem, to je pár bloků. OK. Vždycky chodil těch semínek, já uvažuji, že se tady udělám nějakou provizorní wheat farmu zatím. Mám 18 semínek. To uděláme u té vody. Jo, to jo, tak já uvažuji, že se to udělám už teďka. Tak to zatím roste. Tak já vycraftím... Počkej, já na to věci mám, takže já to už tak můžu vycraftit motyčku. Dělám kamenou. Tak. Takže mám? Jo. Tak mám ji. Počkej, já si otevřu okno. Jasně. Radši zavřel, protože že nebouřka. Takže počkej, že mám 18. Jo, no dvěma je 9, takže to je 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak. Takže něco jsem tady zatím obkopal. No ty máš taky, takže to je dobrý. Kolik ještě máš? Já 12. Jo, tak je. Já to ještě zatím zasadím. Tak. Vlastně ta voda dosáhne 4, co? Mhm. Já bych s ním mohl počítat nějak to. Tady zakomponoval. Výřece. Samozřejmě něco jsem to asi předěláme tu wheat farmu do nějaký budovy, ne? Jo. Když mám takový nápad, jak by mohla vypadat. Tak uvidíme. Co na to zvědavý. Nápadu, co se tady dá postavit, je hodně. Teď ještě, aby to nějak vypadalo. Tak. Farmička roste. Výborně, všechno je hydratovaný, takže... Je to v pohodě. Ti pomoct s kopáním. Chceš to pomoct zahrabat? Šutr vyměnit, takže jo. A jsme jako brstou. On za roky hodí. Tak, hotovo. Tak, a máme to. Ok, bych to tady možná nechal, ne? Nebo to chceš ještě zakopat? Díru. Tak už bych to nechal. Ok.
to malinko zarovnám, tak. Asi dobrý takhle už. Tak a teďka nějak ten baráček. Vytyčím, čeká, ještě odkoupám malinko tohle. Aspoň celá jako ještě třeba o 3 bloky. Tak. Takže tady to bude nějaký ten provizorní vstup do sklepa, jo? Pro ty trhliny. Jo, ale musíme ten barák nějak... Tak zatím bych teda teďka vytyčil nějaký rohy, tak počkej. Tady mám surový dřevo, takže... já se na to musím podívat z dálky, jak to vypadá vůbec ta plocha. Jak je velká, tak. Nějakou představu. Já už vím, co, jak by to mohlo vypadat, počkej. Nehodíš tady odkopu tady ty slaby? Ne, můžeš. Tak oni před začátkem natáčení zavřel prase. Nejka, jen co tady, jak děláš ty sloupy, jak mě napadlo. Počkej, tak, tak, jak to schválně bude vypadat, potřebuji další sleby. Tady provizorní nápad, jak by to mohlo. A, tři, dáš? Aspoň takhle kolem pár sloupů. Tak. Tak. Počkej, tady ne. No už to dělám tady zevnitř. To je úplně zbytečný. A tady bych to nedělal. Protože... Jo, jsem to bude potom spojený. No. Jo. Když děláš kolem těch dalších sloupů, já od něj však skočím dodělat další sleby. Dva mi chybí. Dva? Tak počkej. Krafťák. A on to udělal šest, no tak. Už to nesu. A ty už to máš. Tak. Pokračujeme ve stavění nebo se jdeme vyspat? Budem stavět. OK. Provizorní světlo. Časem můžeme dát jiný. Časem určitě dáme jiný. Tak. A jak to ještě jim tu vysoký? Počkej, jak já to však budu stavět, tak... Jak vysoký zhruba? 4 bloky. Ještě jeden. Máme nevyšáhnu, ale vím jak na to. Tak. To jenom poskoč. Sakra. Když to znám, ještě musel trefit. Tak. To. Tady. Ne. Chceš nějaký dřevo? Jo. Tak, počkej. Takhle máš třeba už takovou, zatím již tak si potom řekni o další. A teďka bych možná ještě tím surovým dřevem to takhle, no, cobblestonem. Já to právě myslím, že se to mohlo ještě spojit surovým dřevem ze spoda, první řádek. Že to bylo to surový dřevo takhle jakoby nastojat to. Řádek. No. Tak ten vchod bychom mohli nechat tak. Jo, až by zbytek byl takhle. Jo. Tak jo. Tak já to udělám. A ještě tady to, no, tady to bych možná ještě o jeden blok zmenšil, ne? Co tady napojete? Já tam počkej, já tam dám hlínu. Tak. Skočím udělat dveře. Dveře budeme mít asi dřevěný, ne? Klasika. Jo, mám udělat železný dveře? Co myslíš? Lenny. Mě to jedno. Tak já už to udělám dřevěný. Tak, spojíme, tady si jednu půjčím, tak. Jsou vlastně šest, sakra. Dobrý slaby. Tak. Aha, už to dělá vlastně tři dveře. No nic, tak máme dvě dveře do zásoby. Oni jsou určitě někde upotřebí. No. Počkej ještě jenom, kobo. A, já tam si ho dát zrovna kobo, tak to je jedno. Nebo dřevo tam možná nechat. Počkej, tak. Já zkusím, jak to bude vypadat s tím koblem. Možná to dřevo. Počkej, jak já to skopnu. Tak. Máš ještě to dřevo? Počkej.
Co myslíš? Aha. To nebylo špatně, já vím, jak to ještě bylo lepší, počkej. Tak. Je to takový nápad. Ukaž. A tady bych sem dal asi klasický skleněný bloky, ne? Ty prostě velký skla. Tady mi tu těch děr, ne? Jako okna. Jo. Tak jo. Já zajdu pro písek. OK. Já ti už tak jdu pomoct. Písek, písek, chtělo by to poušť, sakra. Já tady mám? Jo, to jo, ale že tady to jsou takový omezený zásoby a... Mám tomu se potom se nějak zakopat, aby ta krajina tady kolem trošku vypadala. Ha! Tady ta trhlina, bacha. Tam nezahučíš. Mně se to včera málem povedlo. Já nevím, tu díru asi zakopem, ne? Mohu zakopat? Zakopu, počkej. Počkej. Tak, už tam aspoň neteče dolů voda. No, ještě, tak. Ještě dáme té díra, pozor. Ne, tam to nech. Takhle jeden. Jo. Víš, jak ať to teče dolů. Jasně. No, takhle jeden stačí, jako vstup dolů. Ono to stejně teče na dvakrát, že doma se ta voda stekla. Tam jsou stejně furt dva. Široký ten proud. Tak já to položím hlínu, ten kobo. Tak. Tak to. Jsme jak Pedro, zakopáváme díry. No. Pedro, že jak je to dlouho, co to dělá, co? No, to je hodně dlouho. No, teďka já to tady osvítím, ať to roste. To už tak možná i tak podle mě ty 3 roky budou, co zakopává ty díry. No já nevím, kdy to dělal. A já se na 2013 to bylo, ne? Tak, já mám 18 písku, tak já to jdu přepálit. Už taky? Ej, jo. Jo, tak se to úplně rozsvítil. Tak tady je to moje železo, ty dodal kam. Tady, 10. A máme 3 staky a 14 železa. Paráda. A skoro stak skla. A se jich potom ještě udělá druhý patro, ne? Třeba. Druhé patro? To baráčku. No já bych to zrobil, že jako střechu do špičky. A tam by byla jakože půda. No. A schody dolů. Jo. A v tom případě tady budeme muset asi odbourat kousíček stěny, nebo já nevím, jestli to bude ještě zakomponovaný v tom baráku. V tom baráku. Tady budeme muset odbourat tady ten kousíček té stěny asi. Nebo... Ne, okay, přímo... by mohly být schody. Dolů. Kousíček rovně. A že by se to napojilo tady na tu trhlinu. Třeba, no, že by se to napojilo tady v té úrovni. My bychom to mohli jakože třeba takhle dělat, dolů. Mhm, a pak by se to zatočilo ta chodbička do toho, no, takže... Takže my to tu můžeme zazdít. Mm-hmm. Tak počkej, tak já tam jdu a podívám se na nějaký souřadní, co zhruba potřebujeme, takže... Počkej, jak já to napíšu. 63. Počkej, tady je minus. A tady je sedmička. 77. Tak, zhruba souřadnice, na který bychom se asi tak, na který bychom se zhruba tak chtěl dostat s těm. Že, teďka se dostanu ven. Tak, hop. Tak. Tak, já bych to udělal, že jako schody nahoru. Jasně. A schody dolů. Mhm. Ale možná, já nevím, čeho potom, za co bych potom měnit tady tu hlínu? A počkej, tady ty schody... Jak budem dělat tu střechu? Střechu? Buď to schodama, dřevěnejma, nebo z čeho vůbec bude ta střecha? Dřevo, šutr? Šutr. Šutr, tak buď to kobestonový schody, stonebrickový schody, nebo boky. Schody. Schody, OK, tak
Chceš nějaký kobol? Mám staka 6. Tak když uděláš to... Tak já udělám schody, tak počkej. Takže ta z kobu to bude střecha. Takže tak, tak, tak. Počkej, jak to vlastně dělali schody, jo, takhle. Tak 32, radši udělám ještě víc do zásoby. Můžu se hodit, tak. Tak, a já rozmyslím ještě tohle. Šup. Mám 44 schodů, navíc mě to nevíde. Já nedošáhnu na crafting. Počkej, tak. Nechceš ho dát oblok, víš? Ale to, teď to právě jdu udělat, tak počkej, tak. Protože ten crafták tady. Je, pěkný východ slunce. Tak, asi mám náhodák do videa. Ty, jaká přemýšlel, jak jsem se nahoru takhle. Tak počkej, jak já ti mám taky ty svoje schody. Pojď sem. Tady, 44 schodů. A tady ten bude štít z čeho? Tady ty průčelí. Počkej, co? Tady ty čeho toho baráku, ty bude štít z čeho? Mě třeba já... napadlo, že to mohlo být vyplněný prostě blokama. Že tam prostě mohly být bloky. Já bych tam dal... Tady takhle mohl být ten okraj schodu, o jeden blok vysunutý, ale že by zevnitř mohly být bloky a třeba by z té půdy mohlo být ještě okno. No však jo. A to potom, to se potom doladí. Jasně. Počkej, v tom případě ale nemáme kobu. No tady nějaký kobu je v tom? Tuhle. Tak už kolik máme cobblestoneu? 7. Já mám 5. A já mám 3. To nám asi nestačí. Že příštím díle asi bude branch mine, si nakoupím aspoň nějaký ten kobl. A tady to zadělám, tady tu díru, protože tady mě tady hrozně štve už. Asi po třetí jsem dneska do ní spad. Troška, že... Tročku, ať se tam nic nespawnuje. A jdu to zaházet. Tak, vyjdu. Já mám štěstí dost. Tak, a je to. Jak to bude chtít kobl? Bude no, tak v příštím díle asi bude branch mine, ne? Asi nějaký nakopem. Ne, já to udělám jinak. Tu střechu. Já ji trošku zvýším oblok nahoru. Takže tohle nechci. Hlíny. Máme před vás taky hlíny. A tady rovnou zasadím ty sugarcane, ať se to namnoží. To jsou ještě jedny semínka dokonce. Sugarcane. Tak, 4 sugarcany. Tohle ještě. A tak. Dobré. Co kopeš? Co kopeš kobu? No. A možná i za dřevo. Jedno. Tak. No, máme nahráno 32 minut, tak asi to ukončíme hned tenhle ten díl. Základy jsme udělali. Tak to ukončíme? Jo. A v příštím díle teda asi bude ten branch mine, ať se nakopem nějaký suroviny. Jsi pro? Jo. Tak jo. Tak. Pojď to tady před ten baraček. Ok. Tak, tak. Takhle teda můžeme. Můžeme? Jo. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za skvělnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam nezapomeňte ho ohodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme, dneska jsme už začali malinko něco stavět, máme tady základy našeho prvního domečku, možná to bude jeden z mnoha, uvidíme, kolik byste jich tady tak plánoval, že to bude tak velký. Nevím, tak jako mohli bychom tu třeba postavit kovárnu, kostel a tak, jakože, vesnici. Jasně, já si myslím, že se nějak držel tohle stylu, co ty na to? Takový ten středověk, jak to tak vypadá. Tak když se nějak budem stavět hrát. No. U té hory, tak to máš středověk, že? No, že ten hrát to ještě
Hodně, hodně daleká budoucnost. Dobré, tak to ukončíme. Tak jo, a my vám teda děkujeme za shlédnutí a zase někdy ahoj. Čau.